Bude tenhle deck fungovat? Ty půjdeš ke dnu, kámo, ty půjdeš ke dnu, to ti říkám. Zase, že to hodně rychle lamím. Tak jo, ty už mě štveš s těma mušketama. Sakra práce, počkej, ty dostaneš ještě. Ještě není vše ztraceno, já se odmítám vzdát. Ne. Bude tenhle deck fungovat? Vždyť je to jenom nějaký kit. Já si dám muškety, snad nemá fireball. Nemá, má jenom raketu. Tak to, že tady ta challenge mi tak nejde. Já myslím si, že jdem znova na 3. Ne. Bude tenhle deck fungovat? Tentokrát. Konečně výhra. Ano! Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Triple Elixir Challenge. Jak už asi víte, tak v Triple Elixir Challenge máte logicky 3x víc elixíru. A to po celou dobu. Tohle můžeme dneska využít a sestavit si úžasný deck, který by normálně nefungoval, ale tady v té challenge fungovat bude. Takže já jsem si dneska sestavil nějakou šílenost, která by nefungovala v normálních bitvách, ale my ji zkusíme tady v tom Triple Elixir Challenge. Už jsem tu challenge jednou hrál a jak můžete vidět, podařilo se mi získat jenom tu první výhru, což je docela trapný výkon. Takže to dneska zkusím znova, předtím jsem ještě neměl moc zkušeností, teď už pár zkušeností mám, než bych byl nějaký lepší hráč, ale i tak snad se mi povede líp a mám tady tentokrát deck s golemem, mám tu executionera, mám tu peku, což by normálně nikdy nešlo dohromady, mám tu dokonce i balon, mirror, se kterým hodlám mirrorovat hlavně poison proti mušketám, který se budou healovat a taky nějakou skarmu a zap. Doufejme, že to bude fungovat. Hlavně já doufám. Stojí to 4,4, což v Triple Elixir Challenge není zas tak moc, ale uvidíme, jak to půjde. A jako máme tady první bitvu proti pár otazníčkům, dáme tady golema dozadu a náš oponent má muškety. To je špatný, dáme proti ním poison, doufejme, že nemá heal, když je to dost možný. Tak jo, tady budeme potřebovat asi skarmu a co nejrychleji. Ou, to docela bolelo. A ten battle ram se asi dostane k nám, ke věži. Ou, tohle stojí hodně, hodně rychlý a zase, že to hodně rychle lamím taky. Ok, ještě není vše ztraceno, já se odmítám vzdát. On má nějaký strašně rychlý deck, to snad není možný. Jak to sní, já to nemůžu vložit tu skarmu, protože on tam má ten poison. Chuj tady byl. No počkej, ty dostaneš ještě. Teďka tě tady vykosí. Dáme před ní golema. Dáme za ně executionera. Dáme tam poison. A teď. Pojďte. Udělejte něco, rád bych tam dal ten balon, jenomže nemůžu. Nebo můžu, já ho tam dám. Uvidíme, co se stane, jenom že jsem měl mirrornout, radši asi ten poison, co? Ok, balon, nedej aspoň jeden hit, dorovnej to. Dobrý, aspoň jeden hit dal. Dám sem peku. Skeleton army, rychle. Celá nebyla v poisonu, takže dobrý. Mirror nemí klidně. Ok, musíme to bránit za každou cenu. Ale i naše druhá taverka je v čoudu. Tak jo, ty už mě štveš s těma mušketama. Tohle se mi vůbec nelíbí. A ty půjdeš ke dnu, kámo, ty půjdeš ke dnu, to ti říkám. Je to 2-1 zatím. Ou, banditko, ne. Poison. Musíme to hlavně bránit. Já teďka nemám co udělat proti tomu battleramu. Já nemám žádnou budovu. Sakra práce. A tohle vypadá, že... Jdem znova. Ne znova, poprvé na 3. Ach jo. Zažil jsem se, jak jsem mohl, ale 3 muškety jsou zjevně dost OP tady v té challenge. A nevím, jak bych ho mohl napasovat do tohohle deku. Dáme si muškety místo balónu. Ok, to by mohlo jít. Jdem na to. Jdem do další bitvy a tentokrát nedám 2 viny. Tentokrát si věřím navíc. Tentokrát to prostě půjde. Teď je to jenom nějaký kit. Takže tentokrát to musí být. Ok, princeska. Už jsem moc neviděl, tady moc nevidíte levné karty. Mám, že tady ten týpek asi hraje normální deck. Co hraje na ledru. Ok, trošku nám ubral, ale my máme teďka velkou elixírovou výhodu. Já si dáme muškety. Snad nemá fireball. Nemá. Má jenom...
Ach jo, má jenom raketu. Golemové doničejí to inferno a aby ho tam nestihl položit znova, tak dáme rovnou dalšího golema. Chtěl by to teďka ten balon, jenomže ten nemám už, ale i tak ten golem by to asi mohl dorovnat. Splitnem tady vzadu ty mušketýrky a připravíme se na další push. Oh, dvě inferna, tak tohle bude bolet hodně, jenomže já mám zase dva zapy, co? Pěkný. Dobrý, dáme sem tři muškety, to je hodně, hodně velká šílenost, ale to je jedno. Do toho. A jeho první taverka je dole. Rychle skarma tady. Zap. Všechno. Dobrý. Ty muškety jsem nechtěl dát vedle sebe. A to je chyba. Teďka do útoku, pojď. Rychle. Něco udělej. Teď jsem to možná pokazil, byl jsem moc agresivní, ale nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Možná vadí. Možná vadí a hodně. Snad není možný. Tak to, že tady ta challenge mi tak nejde. No počkej, já to ještě obrátím. Ještě to obrátíme. Nebo taky to neobrátíme. Já myslím si, že jdem znova na tři. A few moments later. Vyměnil jsem jednu kartu, dal jsem tam myslím tornádo místo zrcadla. Něco takového jsem provedl. Doufám, že se to podaří s ním aspoň trošku někam dotáhnout. Tak dáme se muškety dozadu. Ou, oh, oponent dělá to samý. Smash heal spell. Tak se mi nebudeš líbit teda vůbec. Necháme v tom poiznu chvíli vymáchat. Dobrý. Nebá to tak špatně zatím. Nebá to vůbec špatně, popravdě. Až budeme trochu agresivní, bohužel ta mušketa předběhla toho golema. A i tak to nevadí. Dáme sem muškety zase. Chtěl jsem, aby se oddělili, což se taky i stalo, koukám. Všechno zatím vychází podle plánu. A tentokrát se nám docela daří. Tentokrát to vychází. Dobrý, docela tentokrát to vyšlo. Ne, docela. Úplně. Myslím, že tady to oponent už rozhodně neobrátí a jde na tři. Pěkný. Tentokrát konečně výhra. To je úžasné. Konečně, konečně, konečně. Jdeme do další bitvy. Nebudeme to vůbec zdržovat. Tentokrát jsem nahypovaný na výhru proti tady Tyrixovi. Peka a Spárky. To bude možná hodně bolet. Co proti tomu mám sakra dělat? Poison možná pomůže trošku. Dobrý. Scar mi trošku pomohla. Tornáda snad taky pomůže. Dobrý, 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 dobrý. Jak jsme to ubránili? Myslel jsem, že Sparky netropí větší neplechu. Dáme poison na Sparkyho. To není ideální counter na něj, ale aspoň mu ubere docela dost života. Dáme muškety dozadu zase. A Sparky by měl být na tak málo životě, že by nám neměl nic udělat. Rychle tady zap. Dobrý. Dobrý. Teď tady máme takový jednoduchý kombo. A doufujeme, že vyjde. Dáme sem poison zase. Na Sparkyho. Chtělo by to zap, jenomže ten vždycky nějak nemám. Vždycky ho použiju na něco jiného. Koukám. Tak tady dáme aspoň golema. Tuhle stranu. Teďka tady ta taverka by možná mohla jít dolů. Nebo je aspoň má hodně málo života. Obě mají hrozně málo, koukám. Takže musíme dodělat jednu nebo druhou, nebo taky bychom mohli dodělat obě. A když dáme sem poison a zap, tak by to mělo jít dolů. I když my to dáme golema vlevo, takže půjde asi ta taverka vlevo, dolů, dřív. Pěkný. Tentokrát se to podařilo, dokonce nám nedal ani jednu věž. I když nám na obou ubral a pěkně to vyšlo. Dvě viny a dvě prohry. Naučil jsem se to teďka trošku hrát aspoň. Aspoň si to myslím. Tentokrát nevím jméno tohohle týpka, protože to je zevně nějaký Číňan. Rychle zap. Oh. Dobrý, má jenom level. Oh, tohle je zajímavá kombinace, koukám, co on tady dělá. Ale ne moc efektivní naštěstí. Tohle by mohlo být docela dobře, protože tenhle ten týpek zjevně
nemám moc velký levely karet, ale nesmím ho podcenit. Inferno drak bude i tak pro nás problém. Dáme sem takhle muškety, ať se postarají o bowlera a jedna mušketa se postará tady o Inferno draka. Dobrý. Uvidíme, jak to vyjde. Muškety umřely, jestli nám nějak hromadí ten graveyard. A strašně mě štve ten Inferno drak teda. Jakože nejvíc ze všech karet, co on má. Tak zkusíme tady velký push vlevo, aby jsme dodělali konečně tu jednu stranu, jenomže on má ten hnusný poison. A já nejsem mentálně schopný ubránit to jeho graveyard combo. Ježíš Maria, co tady budeme dělat proti němu? Tak a tentokrát mám zap na toho Inferno draka. Říkám, že mám zap na Inferno draka. Ještě poison nám pomůže, dobrý. Amerika vlevo by mohla jít dolů. A jakmile půjde dolů, tak tam hodíme muškety. A ty nám snad mohli pomoct dodělat i tu další teverku. Dobrý. Pěkný, zatím to nevypadá zase tak špatně. Zap si budu šetřit na toho Inferno draka. Snad nám tady tu taverku nesmíne dodělat. A snad mi smíneme dodělat tu jeho. Rychle skárma proti tomuhle. Dobrý. Já to budu muset zapnout. Tohle bude hodně těsný. Ale snad to vyhrajem. Jo, dobrý, je to doma. Sice měl dost malý level karet, asi to byl neskušený hráč, ale málo mi to teda natřel. Pěkný. Máme 3 viny. A docela se mi to daří. Teďka to bylo hodně těsný. Tak jo, 3 viny, já už vím jak na tom. Takže 1600. 5 betů, 5 barbarianů, 4 elixir kolektory. 29 ice spiritů, OK. Já myslím si, že bychom mohli dát ještě další bitvu. Tady s tím stejným deckem. Tak jo, máme 4 viny. A teď půjdeme do další bitvy. Začneme tím, že si dáme muškety zase dozadu. Je to pořád do kolečka. Aspoň se učím s nima hrát, já jsem s nima nikdy nehrál jinak. Tak se dáme sem tu peku, je to jedno. Aspoň si poradí s těma dvěma. Jak je tam koukám docela dost, ale nevadí. Muškety se o ně postarají, vynulujem se na té levé straně. Ale my tady máme velkou elixirovou výhodu na téhle straně, takže... Dobrý. Tím tornádem jsem nechtáh tu věčku, což je škoda, tak ji zapnu. Dobrý, je v čoudu. Bomba nám docela ubere a zabije asi toho executionera. Je škoda. Dali jsme sice nějaký malý damage, ale nic moc. Vyčka a nightvička spolu. A tam nic moc neudělají. Muškety to těsně nepřežily, já jsem doufal, že přežijou. Teďka nám tam jde osamocený golem, ale i ten udělá dost velký damage. Splitnem si tady muškety. Chci, aby dvě šly doleva. Přesně to se povedlo. Teď sem dáme poison, tornádo. Pěkně to tady hezky uklidí tady ten bordel. Zdálo se to jako velká armáda, ale ve skutečnosti je to prd. No dobrý, postavíme si tady novou. Ať nám dodělá tu taverku vpravo. Vlevo jsme už jenom jeden poison, nebo jeden zap dokonce od vítězství. Tohle jsem nečekal, tady to kombo teda. To vůbec teda. A jak se nám to podařilo udefovat? Ještě tornádo radši. Pěkný. Dáme sem peku, aby ochránil toho executionera. Dalšího executionera. Já myslím si, že už oponent nemá nejmenší šanci tohle vyhrát. A možná půjde i na 3, pokud se vše povede. Rychle tam dáme toho golema. Pěkný, chtěl by to ještě muškety. Aby jsme to dodělali finálně. Tam taky dáme. Pěkný, golem dodělá tu levou stranu. Bomba sice od Giant Skeleton na všechno zabije. Ale to, ani to by nám nemělo zabránit tomu dát nepřítele zase na 3. A je to good game. A v podstatě nám neubral žádný damage. Což je úžasný. A další výhra pro nás. Pěkný, máme 5 winů. A
taky 6000. Úžasný. Tak jdem do další bitvy. Tentokrát už je to 6. bitva, nebo 7. dokonce, protože mám 2 prohry, nebo jednu. Ou. To jsem nečekal teda. Takovýhle agresivní kombo z začátku. To teda byl docela hnus. A on už má toho Knighta zpátky. Toto on hraje zadek, sakra. Nějaký Goblin Barrel Cycle? To je šílenost, co to on hraje? Executioner, OK, ou. Oh. Raketa a Goblin Barrel Cycle. To je zajímavá věc. A koukám, že hodně nebezpečná, protože naše první taverka půjde dolů. A já se ho pokusím ignorovat. Chvíli. Já tam prostě budu spamovat věci. To by ho mělo schladit chvíli. Dobrý zap. Aspoň něco. Poison. Cokoliv. Dáme se muškety, splitnem. Teď tuhle jednu mušketu dáme golema. Tady to kombo by snad mělo stačit na dodělání. Ou, on má i inferno. OK, to jsem teda nečekal. Ou, a zase se dostáváme do velkých problémů, koukám. Splitnem tady muškety. Tornádo tady třeba. Jedna jeho taverka je dole, to je pěkný. Jen se nás snaží rychle u Goblin barrelovat, protože ví, že jinak jeho tady s ním kombem zničím. A to je taky náš plán. Ničit ho dřív, než on zničí nás. Dobrý. Tak dáme si do útoku a tohle by mělo být vítězství, ale bylo to hodně těsný proti jeho Cycle Deckl. Podíváme se schválně, co hrál. 3,3. Stál jeho deck, ale i tak v tom Triple Elixiru to cycloval hodně rychle. Když se zdálo, že má tak deck, který stojí tak 2. OK, tohle vypadá, že bude konec, protože 10 vinů nezískáme. Ale i tak 9 vinů je docela dobrý výkon podle mě. OK, takže jdeme si otevřít tu čestku, já jsem zvědavý, co mi padne. Co pak v ní bude? 5000, OK. 3 muškety. 1 tombstone, 2 inferna. 4 fairbally. 19 ice golemů. Nějaký epic by to chtělo. 235 elite barbarů. Takže legenda nepadne a uvidíme, co to bude za epic. 3 lightningy. No. Nic moc teda. Tak jo, to bylo všechno dnešnímu videu. Já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, dejte určitě dole like nebo odběr. A pokud byste měli nějakou otázku, tak se zeptejte dole v komentářích. Každopádně já se pro dnešek loučím a uvidíme se zase někdy příště.